Takže ahoj, vítám vás u tohoto videa a toto video je balíček, první na tomto kanále. Doufám, že si toto video užijete a mějte se krásně a čauky. Takže balíček vypadá nějak takhle, je docela velký, ani se na tu kameru nevejde. Adresy jsem teda začmárala takhle. Jedna! Už zase. To se mi stalo, než jsem začala natáčet. Aspoň 3krát. Takže myslím, že se ho můžeme jít rozbalit. Myslím, že nůžky ani potřebovat nebudeme. A tady si to takhle pěkně rozbalíme. Tak. Můžete se teda kouknout dovnitř. A já si to vysypu. Je to pěkný, takhle v pytlíku. V balíku už nic není teda. Takže tady máme ty pečopáky. Dopis plus obrázek. LPS. Zajíc. Ježiš, to je hezký. Takže já si to jenom takhle trošku posunu. Takže to mám takhle. Wow, to je pěkný. Takže si to můžu jít přečíst. Ahoj, jsem ráda, že jsme si poslali balíčky. Jsi super holka a určitě ty si taky založ YouTube channel. Já ho mám. Pokud ho máš, tak sry, nevadí. Už nevím, co psát, už nevím, co mám psát, tak sem píšu samý blbosti, ale ne. Tak se zatím měj a zdůř. Plus obrázek. Ale ten je fakt pěkný. Takže to jsem já teda. A fakt se ti poved, takže tomu dávám 5, 1 z 10, 10 hvězdíček. Protože je fakt nádherný. A tady máme pečpáky. Takže já asi začnu doplňkama. A psala mi teda, že je to po 2, zabalený po těch pečpácích po 2. A tady je ta potížka. Ježiš, já se tak těším. Já mám sukni. Já mám sukni, to je nádherná. Wow, to je nádherná. A tady ten takový náhrdelník pro pečopáky. Ale musíme jít nandat, teda nejde nějak nandat. Počkejte, já to stopnu. Takže tady ten náhrdelník mi nejde vůbec nandat. Což je teda fakt škoda. Takže takový náhrdelník, ale fakt mě mrzí, že mi nejde nandat. A já jsem to asi měla stopný, takže přečtu znova ten dopis. Ahoj, jsem ráda, že jsme si poslali balíčky. Jsi super holka, ty taky. A určitě si taky založ YouTube channel. Pokud ho máš, tak sry, v pohodě. Už nevím, co mám psát. Tak sem píšu samý blbosti, v pohodě. Žádný blbosti to nejsou. Tak se zatím měj a zdůř. Obrázek, Niky, to je hezký. A já fakt nevím, jestli se mi ten dopis tam, jestli jsem ho v tom videu četla, já fakt nevím. Takže, tady ty krásné doplňky. Takže krásné doplňky, fakt děkuju moc. Pak tady máme 1 LPS. A my jsou teda ty pečopáci zabalený po 2. Takže nějak tak praskla gumička, to nevadí. Wow! Takže takovýhle nádherný papoušek. Já mám teda ještě jednoho. A teda proměnil se Evelyn, ale bude se jmenovat Jelly. Takže Jelly. Takže super moc díky. A další tady máme tuhle sovičku. Ta se mi tam strašně moc líbila. Tady má LPS. Rezavej krček má, ale to mi nevadí. A tady ten ho nemá rezavej. A je teda třpitivá. A to nevím, jak se bude jmenovat. Ale můžete mi každopádně psát jména pro ně. Takže 2 LPS. Druhý LPS. Jo, to jsou tady ty boží pečpáci. Takže tady ta chobotnička má teda dírku. Ale úplně super, cute. Traktor. A pak tady ta víc poničená taková kočička. Má magnetek. LPS jí napsala tady na oušku, to se pokusím odlakovat. A
teda je fakt krásná a já mám podobnou, takovouhle kočičku, takže to budou ségry. Takže děkuju moc. Další tady máme třetí LPS. Omlouvám se, jestli byste slyšeli kňučení psa, ale mě tady kňučí pes, jelikož můj brácha odešel do krámu. Wow, takže tady ten krásný pejsek z nový edice, mě to vůbec nevadí. Tady má LPS, má tu malou dírku a je fakt nádherný, takže moc děkuju. A já už to mám teda taky zabalený, zítra pojedeme s Malkou do města, takže ti to pošlu zrovna na poště. A pak tady ten krásný koala se samešovými ušmi, s plišovejma ušma, LPS a dírka a je fakt nádherný. A poslali jsme si teda dohromady 8 pečopáků. Mně už se to sem nevejde. Mně se úplně klapou ruce. Já to musím posunout. Bože můj, čekejte. Tak, a teda tady je ten poslední balíček. A děkuju za gumišky, jsou fakt pěkný. A tam se skrývá, já už ani nevím, co jsme si poslali. Jo, to jsou tyhle ty boží pečováčky. Aha, tak on je poničený, ale to nevadí, já si to nějak smeju. Takže takovýhle pečopák. Je to teda takovej poničený tak trochu. Snad to není lihovka. Má nalakovaný teda packy modrým, ale to nevadí, já si to nějak dám dolů. Takže za toho ti taky moc děkuju. A ty jsi mi vůbec neříkala, že ty pečopáci jsou poničený. Tak to mě teda fakt mrzí. Takže tady ten čau čau, který je taky poničený. Což mě taky mrzí. Ale nějak si to vyčistím, takže asi tak. Takže tady to bylo 8 úžasných pečopáků a 2 doplňky. Za ty doplňky ti fakt moc děkuju, akorát mě štve, že ten náhrdelník nejde nandat. Ale já to nějak zkusím. Takže zítra ti to pošlu, to se nemusíš vůbec bát. A nadpis bude, od koho to je. Myslím nějak LPS Kiki TV and Vlogs. Nějak tak. Asi jo. Takže snad se vám video líbilo, doufám, že ano, tak mějte se krásně a čauky. A zítra se můžete těšit ještě na nějaký balíček, jelikož mi přijde z Mimi Bazaru balíček a jsou tam 3 pečopáci. Ale o tom si povíme už zítra. Tak papa!